Tak jo, jdem si zastřílet. Roluji myšej. No. Prd. Můžu tu kulku ovládat? Asi ne. Jo, já jsem vyhrál, lidi. Vítám vás u Sniper Fury. Zatím si malý gameplay. Když už to tady testuju na zítřejší. Ten tutoriál. Tak moment. Na to snímá to, co má. Jo, funguje to, OK. No, teď otázka, jestli moje videa jdou tam, kam mají jít. Vlastní super fast zvuk. Doprčic. Rozlišení. Rozšířené. To uvidíme. Přepneme se do hry. Můžu si ho zazoomovat. Je, to je vůl. Neví o mě, to je hlupák. A mrdlo, to se dosudu. Varování. Tak se nehejbej chvíli. Teď tě můžu vyndat. Čau. A je to. Ne. Tak. Akorát ty loadingy, to je šílený. Ano, upgradeujeme si zbraň. Vrátíme se zpět, použijeme zbraň a jdeme do dalšího. Máte to. Tak. Rozcvička s masérem v zimním počasí. Tak. To by stačilo. Mám lokalizovat cíl. A kde pak je ten cíl? Tam nebude, tady taky ne. A tamhle, v pneumatice schovaný. A to použiju jak? Jasně. Zkrát zoom. A bude boom. Jo, tak se nehybej. Jo, jedničkou. No. Jsem ho lokalizoval, chápeš to? Můžu střílet? Na. Tak ty vole. Kam to dostaneš? O, odpaždí. A je to. OBS mě trošku zlobí. Nevím proč. Takže zítra možná bude víc v obrazu, než bych chtěl. Ano, OK. Koupíme si novou zbraň. Tak. Vezmeme si. Zase se vrátíme. Tak. Pokračuje. O, další opičák. Mám jich zabít celkem 3. A nebude těžký. Hop. Tak headshot. O! Jedna do krku, druhá do guly. Třetí do nosu. Do pusy. Dobrý.
A dostali jsme tlumič, tak si ho můžeme nasadit. To je něco jako nasadit si koule. Když bude boule. Tak jo. Upgradujeme. Potřebuji dvě věci. Play. O, můžu získat něco z tohohle. Což by se možná hodilo. Modern Combat je lepší. To není moc. Ježíš, to je ukecená ženská. V každý hře ty tutoriály někdy jsou fakt stupidové. Počkat. Mám poslouchat někoho. Skenuji. Ne. Skenuji. A. Ah. No počkej. A ten druhý, ten to půjde nahlásit babičce do důchoďáku. Tak nepůjde. Poda. Mám další tlumič. To je samý tlumení. Že by mohla přestat kecat, já bych si to rád nastavil. Nečekám žádný velký ohlas, žádný velký schlédnutí. Nejsem kemp. Je další. A. Tak, to je samý headshot. Co pak se stalo? Dva teroristy, já jsem stihnul tři. Počkej, jo takhle. Tak kde seš? Tak, I'm shot. Je další. Tamhle. No tak, to už je moc. Ježíš, stupide. Se líbí, jak ty kulky lítají, proto to je úspěšný. Padají jak hovna z toho siráku. Já myslím jako tím, když tam vysazují něco. O, hodnostě. OK. Možná jsem měl tohle na Twitch streamovat, ne ty hry. Masky. Máme se podívat. Face. Ale ne. Si můžeme něco přidat. Trošku XCOMu. Tak. Já mám nějaký ty goldy. Kapoň. Energie. Fight. Konečně nás to pouští víc a víc do hry. Zaútočit na ně. Takže ty dva nejsou kamarádi, ale jsou to šmejdi. No. Škoda, že nemůžu chodit, to je trošku do prdele. Up. Jo, já do něj střílím a on jakože nic, jo. Musím počkat. Dobře. A tak. Takhle je to headshot, jo. No tak, hop. Pokračujeme dál. Proč ne? Ty hajzle. Sežeral jsi mi sušenku. Já ne. Tak kde seš? Lol, tak to se povedlo, to jsem ani nechtěl. Přes zeď to proletělo. Přes textury. A... Jo, dejte like. A odběr. Budu rád velice. Sami jste to viděli. Tak jo, odměna 1000. Dobrý. Já jsem to hrál jenom chvíli na mobilu.
pak jsem to vlastně smazal z toho důvodu, že se mi to upgrade, že se mi to lagovalo. Bruce, božský Bruce. A co ty? A jo, řeknu si, že na misi, ok. Mise Kleopatra, upgradeovat nemůžu, protože mi to nepustí. Ale to vůbec, vůbec nevadí. Doufám, že mám nastavenou dobře. Right ticket. Wow. OK. Druhý den nemám. Tato aplikace se připnout na váš start. Jaká? Já ji nechám. Ne, děkuji. Fly jako host. Co jsme tam tak dali? Ukecaný marshmallow. A nebo takhle. Kejda zabiják. Tyhle, ta klávesnice už mě... Štyle. Ono to... píše úplný hovadiny. No, dobrá, takhle. Ty vole. Ne. Tak. To přeskakuje, nevím z jakého důvodu. Ne mě, ale ty hře. A ty klávesnici, co tady mám. O, kozaty. Co tam je dalšího? No, vyhrál si semifinále plaveckého přeboru. Ty seš ufon? Co? Co tam je dalšího? Jo, jsou odměny. Nějaký věcí ke koupání. Tady máme například deodorant pro odvážné muže. Zde máme Adidas vodní spray. Tamhle máme, teď nedávno to dávali, John Carter mezi dvěma světy. No tak můžeme pokračovat dále. Nový lokace přibyly, OK. No a tady Kinder překvapení. Černý market, tam se dají kupovat různé věci, ale musíte mít na to třeba tady tu minienu 100, to si můžu koupit, ale nebudu to dělat. No, ještě nějaký to nastavení, to by mohlo být tady, jo. Takže, muzika. Link, kdyby tady grafika. Velmi vysoká. Asi to nepůjde, ale nevadí. Menu voice. Bude mi kecat někdo do toho. Co pak to tady máme? Nějaké ty boje, PvPčko. Mám vyhrát. Jo, to jsou odměny, OK. Takže mise. Missing Cleopatra. Ještě proč tam nemůžu? Nemůžu sem. OK, kolik máme? 10 z 10. To bude jednoduchý, že jo? Nejdřív se to bude opakovat, tak to zkusíme rychlejc. Ale jo, já zapomněl, ježišmarja, co? Mám dvě kulky. No, press 2. No. Jo. A už mě pustí dál. Já bych rád. La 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 la. To prdele. Ne dvě kulky, mám dva zabit. Headshot. Tady jsem. Ne, vedle. On se taky umí hejbat, tyjo. Tak ho strevím do prdele. O! Do zadku je to účinnější. Aha, tak to je do boku, no. Zkresluje to. Chytil červa do nohy. No. Ale ty stupí do reklamy. Všechno snad v pořádku. Jo, nechci sledovat video, děkuji, že bych dostal odměnu.
Co tam ještě, jo? Jo, teď je tohle. OK. Takže dvojkou si dáme radar, tamhle je. A prd. A je to. Jsem skiller, co? Velikánský skiller. KD ratio žádná celá 32. To si musíte vážit. Možná i 25. Tak si spočítejte průměr za několik zápasů. On tak o zadarmo. Jo, jasně, nejsem přihlášený, dělat to nebudu. Takže jo, to odpovídá. Riskovat znova. Story. Upgradeovat za 150, abych se tam mohl dostat. Děkuji. Můžu to ještě upgradenout. Tady jsou nějaké ty gule. Lava, hlava, beetle pack. Ten si kupovat nebudu, rozhodně ne. Upgradeovat za 150. Kolik mám? Já mám dost. To je ta měna, co si musíte dokoupit za skutečný prachy, což vám nedoporučuju, stejně se k tomu můžete dopracovat. Je to úplně zcela zbytečný. Assault. OK, dáme assault. Co tam je? Tam bude určitě zase ten druhý. Ne. 4. To není problém, kde jsou? Loop. Tak, jeden. A ty jsi to mohl dostat do nohy, kde je ten další? Kde pak si? No tak. No vidíš to. Tamhle je další, toho si jmen takhle. Tři kulky, proč nevyletějí? Jenom třeba dvě, nebo jedna a půl. Ona by se mohla rozpůlit a ta půlka by pak vyletěla na toho dalšího. Když docházejí náboje, proč ne? A dostali jsme zásobníček, OK. Takže... Děkuju, že začínáte sledovat moje streamy, i když v OBSku to nemám vychytaný. A doufám, že si tady fakt nekecám pro sebe, protože tam nemám doštelovaný kontrakt. Takže 100 expů, 120 penízek. OK. No. Support mission, contact, wake to force enemy. Jo, všechny je zlikvidovat. Aha, prd, ty vole. No tak. Jo, jeden spadnul, druhý. Musí to odsejpat, ale já nemůžu, že jo? No tak, pojď. Tak, to bylo jen tak, Wofus, to dostane do ramene. Ale tady jsou ještě dva napravo, no jasně. Já přímo sem, do ty kosti. A umřel. Asi jsem ho trefil do tepny. Jednoho? Škoda. No. Takže já bych to ukončil, zdárně jsem to zdařil, zdárně se mi to zdařilo, děkuji, že jste dokoukali až do konce, bavil vás Maser.cz, ale jezdec 12, pod starým nickem jezdec 12 a přijďte na stream, stream Maserka, jo? Děkuju. A koukněte další na další videa. Tak, to bychom měli. Mějte se, ahoj.